Dobrý den, jmenuji se Petr Suchánek a jsem majitelem společnosti Auta Super. Prodáváme vozy prémiových značek a máme jich více jak 120 kusů skladem. Našim klientům nabízíme dokonalý zákaznický servis a naší prioritou je spokojený klient, který se k nám bude vracet. Kompletní nabídku vozů najdete na našich webových stránkách nebo nás můžete sledovat na sociálních sítích. Přijďte si prožít naše služby na vlastní kůži. Těšíme se na vás.